Čau lidi, omlouvám se. Měl jsem trochu zpožděný pozdrav a ježiš, já mám ještě tady ten blbý svět, ne. Takže za prvý, vezmeme si naše nové autíčko a za druhý si vezmeme ten jiný svět, protože tenhle, to je úděs. No zase se to bude 20 let načítat. No, lidi, když jste mě slyšeli trochu jinak, tak já jsem si trochu poštaloval mikrofon. Nevím, jak to bude slyšet, ale já jsem nějak poštaloval ten mikrofon, nevím, co to udělá, a to je jedno, když tak to video smažu, no. Ale tohle auto je blbý. Víte v čem? Já se teda první opravím. Já jinak zase tady mám to kolečko. Já se ho opravím a koukejte, jo. Prostě, no otočí se to stejně, ale je to stejně vysoký jak ten kamion a no to si děláš srandu, ne? Jak se ty plechy roztáhly? Co to je? A počkej. Běžím pro traktor a zkusím ho vytáhnout z toho betonu. A uvidím, co to udělá. A doufám, že si nebudu muset šetřit 200 na opravu. Takže jestli to nepůjde traktorem, tak ho musím šetřit na opravu, no. Jako aby se to dalo vytáhnout. A dobrý. A musím si vzít jiný to auto, tohle je strašný. A přemýšlím, že si vemu ten trák. Já jinak lidi, já šetřím tady na tohodle. Ale mám 341 z 525 karet, takže na 60 000 já nikdy nenašetřím, takže uvidíme, jestli budeme nebo ne. Ale já doufám 60 000 ty karty, protože já to auto strašně chci. Jak toto trajelo party. Ten traktor můžeme dát třeba tamhle, protože ho nebudeme potřebovat. No aspoň myslím, že ho nebudeme potřebovat. Takže ho můžeme hezky zaparkovat sem. Vystoupíme. Běžíme si pro Tatru, protože ta je trochu rychlejší. No jako já tý Tatře říkám bulldozer. Já vím, že jsem to ukazoval v minulém videu, ale to je skvělý, jak to přejede přes to. Ale tady u té Tatry je first person kamera úplně na nic, protože nic nevidíte. Nějak to skáče. No. A tady na tom světě se nic nezměnilo. A nic jsem tady neupravoval, žádný terén jsem neupravoval. Je to furt stejný. A nevím. Ježišmarja, nevadí. Sousedi určitě pochopí, že jezdím s vohlejma plechama, to nevadí. A v tom druhém světě jsem zjistil, že není ta základna, ale hned tu základnu ukážu. A jako ten barák, jak jsme sám byli proto. Tak ten myslím. A jako docela mi to vadí, že tam není. To je prostě jenom takový. A zkoušel jsem ještě multiplayer a ten se taky dost strašně seká. Ale to video nechci, aby tohle bylo zasekaný. Protože nechci. A já chci mít ty videa v největší kvalitě, co jde. Já to pak budu muset ještě teda sestříhat, ale to nevadí. Tam se ta kvalita dá nastavit. No tak teď se tady budu plazit jak. Ne. S tím traktorem to bude lehčejc. Jsem se teda trochu přecenil s tím, že ten traktor nebudu už potřebovat. No, také no.
Je. Nebudu to zapřávat z nějakých 100 metrů. Jenom takhle třeba, ať to tam má takovou menší mezeru. Ale tahle hra je tak inteligentní, že vy když zastavíte, tak vy musíte dát ještě ručku. Nebo jako ono to dá ručku automaticky za vás. A to nechápu, jako, co to je za funkci, která je úplně na nic. Reklama, ale to nevadí. To je prostě hrozný, jak toto, že ti tam dají prostě automaticky ručku. Já vám to ukážu, jo. Teď jsem nastoupím a tady takhle dole u pedálu, jo, vpravo dole, tak je ta ručka zatáhlá, no. Já nechápu, proč to je. A jinak teda už bychom mohli opravit naši hořící Tatru. Jedem. A kdybych někdy zvládnul natočit livestream, tak bychom zkusili i jako tuhle hru. Já vám to ukážu, jak by to asi zhruba vypadalo. Jo? Takhle nějak v noci toto. Ale to je na nic, protože není nic vidět. Takže já jsem musel říct ještě nějaký jiný auto. Něco rychlejšího. Tady ta bugina je zatím taková dobrá. Rychlá. A nejlepší je, že ono, když to pruží, tak jsou ty pružiny se hejbou. A no, jdeme zkusit ten multiplayer, nevím, jak to bude vypadat, tak moc to bude zasekaný, ale doufám, že ne moc. Ale škoda je, že na tu buginu jde jako jde jenom prostě, že tam jde spoiler, nebo jako jde, nevím. A tady jdu zkoušet nějaký, co je? Na Island. Amo, já chci někam. No, teď zase nemůžu. Yeah, did you read it? Je. Ježiš, já vlastně už vytvářím tu moji novou. No. Tak, airtime. No, Lumberjack, nevím, co je race. No, necháme to tak. A budeme jezdit. O, tamhle něco je. Jedu si proto. Ne. Dělej. Jedu. Už to vidím. No tak 50 coinů mě je na nic. Já bych potřeboval 100. Přemýšlím, co bychom tak mohli dělat. To si děláš nevadí. Opravím a jedu. Uj.
Křáp. Jedu. Nestrácím balance, jedu. Kde je naše základna? Tam je naše základna. Jinak doufám, že kdybych tady... Tak já nemůžu vystoupit z auta, aha. Dobrý, nevadí. Doufal jsem, že budu moct vystoupit z auta, ale... Nevadí. Prostě jak to je, tak to je. Dobrý. A můžeme jet pro ten další box. A mě by tam už máme prvního hráče. Ještě, že tady je ta opravárna za free. Dobrý, jedem tam za tím týpkem. Jo, tady je. Ej, čus. Já si tam jedu. Já ti říkám, že já. Tak já týp. Co? Race? Nechci. Ne. Ježíš, co jsem to zase nastavil? Nevím, co jsem nastavil. Stůj. Tak já se vždycky strašně fascinovalo, jak všichni chcou. No, jako bude to fungovat. Hej, já dobrý mám peníze. Nevím. Já nevím, co bych... Lidi, teď to asi ukončíme, protože nechci, aby to video zase mělo 2 hodiny, jo? Takže čau.